respirátor po dobu tónu, ano. Foukejte do toho. Málo. Po dobu tónu, nadechnu se a foukám do toho, neumíte dýchat. Ještě to vydržte. Málo. Ne. Nepřerušujte to. Nechte to, až dopípne samo. Tak, po dobu tónu. Foukejte do toho. Ej, není to. Nefoukejte do toho. Málo, nadechněte se a foukejte do toho. Jako když nafukujete balónek. Ještě to vydržte. Ještě. Málo, vy neumíte foukat. Musíte po dobu tónu toho přístroje, jak pípá, tak foukejte. Je. Málo ne, nevíte, po dobu tónu vy přestanete foukat, ještě jednou. Pořádně se nadechněte, dejte to do úst a foukejte do toho takhle. Ještě. A to bylo málo.